Zásobování podniku. Zásobování je činnost podniku, při níž si podnik zajišťuje potřebné suroviny a materiál v požadované množství, kvalitě, druzích ve stanovené době a ve výhodných cenách. Tyto suroviny a materiál používá pro svou činnost. Podnik by si měl vytvářet optimální zásobu, která by mu zajistila plynulý chod podniku. Ve většině našich podniků zatím existuje velká nevýhoda, že není možné zajistit plynulé dodávky materiálu přímo do výroby. Proto součástí zásobovací činnosti je skladování materiálu. Metoda JS in time z Japonska, kdy dodavatelé musí s předstihem přesně vědět, co a kolik mají vyrábět, a odběratel musí přesně dodržovat časový postup výroby. Do zásobovací činnosti patří: za prvé, zjišťování potřeby materiálu a volba dodavatele. Za druhé, jednání s dodavateli, uzavírání kupních smluv. Za třetí, zajišťování dodávek, příjem materiálu na sklad, kontrola materiálu. Za čtvrté, Sladování materiálu a výdej do spotřeby Sladování představuje činnosti, při nichž se hmotné statky soustředují na určitém místě a ve stanoveném množství a připravují se pro další činnosti. Výdej do spotřeby u materiálových zásob, další zpracování u nedokončené výroby a polotovaru vlastní výroby a prodej u výrobků. Při skladování musí být dodrženy určité podmínky, které vyplývají z povahy zásob. Sklady Za otevřené ohrazený prostor zboží, které nepodléhá vlivům mnějších činitelů. Za B polootevřené nebo polokryté přístřešek zboží, kterému nevadí snížena teplota, vlhkost. Za C zavřené nebo kryté budovy haly chrání před změnami teplot, vlhkosti, podmínky se dají regulovat. Za D speciální ke skladování jednoho typu zboží. Materiál přichází do podniku od dodavatele, provádí se tzv. odběr, potom přejímka materiálu a materiál se skládá do skladu. Podle potřeby výroby se pak vydává do spotřeby. Tento fyzický pohyb materiálu se také nazývá fyzický tok materiálu a je doprovázen pohybem informací. Fyzické a informační toky zboží zkoumá tzv. logistika. Přejímka materiálu zahrnuje kontrolu převzatého materiálu z hlediska množství, z hlediska jakosti a splnění kupní smlouvy. Při převzetí materiálu na sklad vystavuje skladník, který materiál přebírá k příjemku, to jest doklad o převzetí materiálu na sklad. Materiál je evidován na skladní kartě. Výdej materiálu se uskutečňuje na základě požadavku dílny podle výdejky. Zásobovací činnost zajišťuje v podniku zásobovací útvar. Struktura materiálových zásob První suroviny a základní materiál stávají se podstatnou součástí výrobku. Druhý pomocný materiál na výrobě se podílí nepřímo, dodává výrobku určité vlastnosti, vzhled a zabezpečuje výrobní i nevýrobní procesy. Třetí součástky a polotovary. Používají se k zajištění chodu zařízení při opravách nebo se montují do výrobků podnikem vyráběných. Čtvrté palivo a pohoné hmoty. Páté obaly. Slouží k balení výrobků na cestě ke spotřebiteli. Z té drobné a krátkodobé předměty. Předměty, které se postupně opotřebovávají nebo slouží méně než jeden rok. Sedmý speciální nástroje a přípravky. Určeny k použití na určité zakázce při sériové nebo hromadné výrobě, umožňují zrychlit a zjednodušit výrobu. Osmém zboží předměty, které se v hotové podobě nakupují a beze změny prodávají jinému spotřebiteli. Struktura a objem materiálových zásob jsou závislé na povaze hlavní činnosti podniku. Nedokončená výroba jsou produkty, které již prošly jedním nebo několika výrobními stupni a nejsou již materiálem, ale také ještě hotovým výrobkem. Polotovary vlastní výroby jsou odděleně evidované produkty, které ještě neprošly všechny stupně a musí být proto dokončeny nebo skompletovány do finálních výrobků v dalším výrobním procesu. Výrobky jsou předměty vlastní výroby určené k prodeji. Zásobovací činnost zajišťuje zásobovací útvar. Marketingový útvar. Marketingový útvar se zabývá průzkumem trhu materiálu a surovin a na základě získaných poznatků ovlivňuje hlavní činnost podniku tak, aby byly uspokojovány potřeby zákazníků s přihlédnutím k možnostem podniku získat potřebné materiály. Při nákupním průzkumu potřeb sleduje marketingový útvar stav a vývoj trhu surovin a materiálu, ceny, dodací louty, spolehlivost dodavatelů, dodací a přepravní podmínky. Ohnotí se možnosti zabezpečení materiálu. Nákup od dodavatele. Kooperace s jiným podnikem. Vlastní výroba. Marketingový útvar musí zajistit vhodné dodavatele, kteří nejlépe uspokojí potřeby podniku. Dodavatele se hodnotí podle kvality dodávaných materiálů, ceny, spolehlivosti dodávek, ochoty ke spolupráci při stanovení velikosti dodávek, by, kdy se dodávky uskutečňují. S vybranými dodavateli uzavírá podniku smlouvu o dodávce materiálu. Dodavatel oznamuje splnění smlouvy fakturou, kterou musí podnik zaplatit. Dodavatel je povinen splnit smlouvu tím, že dodá smluvený materiál včas a řádně a že vyfakturuje dodaný materiál. Odběratel musí materiál převzít a zaplatit. Plán zásobování Sestavuje se na základě průzkumu trhu materiálu a propočtu potřeb podniku. Stavuje se ve formě bilance materiálů na základě propočtu spotřeby materiálu, propočtu velikosti zásob, které je třeba udržovat na skladě, a to v jednotkách naturálních a peněžních za celý podnik. V bilanci se porovnávají zdroje a potřeby plánu zásobování se porovnávají zdroje materiálu s potřebou materiálu. Propočet velikosti spotřeby materiálu. Musíme znát normy spotřeby materiálu a plánovaný objem produkce. Normy spotřeby materiálu na jednotku produkce propočítává podnik pro druhy materiálových zásob, které se nejvíce podílejí na spotřebě. Normy spotřeby materiálu určují optimální množství materiálu potřebného ke zhotovení výrobků nebo vykonání služby. Stanoví se jako součet čisté hmotnosti výrobku, hmotnosti odpadu a hmotnosti ztrát materiálu při zpracování. Vypracovává se v technické dokumentaci k výrobku. Propočet velikosti zásob materiálu. Většina podniku si musí vytvářet určité zásoby materiálu. Musí je nakoupit, zaplatit a skladovat. Zásoby váží finanční zdroje, které jinde podniku mohou chybět. Zásoby materiálu je třeba udržovat ve výši, která zabezpečí plynulou činnost a aby celkové náklady s nimi spojené byly co nejnižší. Zásoby, která splňuje tyto požadavky, označujeme jako zásobu optimální. Optimální výši zásob vyjadřuje norma zásob. Normování vychází z délky dodávkového cyklu, z délky pojistné zásoby, z délky technické zásoby a z průměrné denní zásoby. Vstupní kontrola a skladování materiálu a výdej materiálu ze skladu. Pohyb materiálu v podniku nazýváme materiálový tok. Začíná převzetím materiálu od dodavatele. Materiál se zkontroluje podle přepravního dokladu nebo dodacího listu. Kontroluje se počet obalů a jejich neporušenosti. Této činnosti říkáme odběr materiálu. Při odběru je třeba vykonat důkladnou kontrolu po stránce kvantitativní a po stránce kvalitativní, říká se tomu vstupní kontrola. Podle potřeby a podle povahy materiálu se kontroluje buď celá zásilka nebo jen vzorek zásilky. Pokud vstupní kontrola zjistí, že materiál nemá vady, uloží se ve skladu a skladník vystaví příjemku. Jestliže údaje na příjemce souhlasí s údaji ve faktuře, dává podnik pokyn k úhradě. Materiál se musí uložit tak, aby nedošlo k jeho poškození. Výdej do spotřeby se uskutečňuje podle potřeby výrobních útvarů na základě výdejky nebo limitních listů. Materiálový tok. Dodavatelé. Na ně navazuje odběr materiálu přejímka materiálu a skladování. Posléze výdej. Informační tok. Faktura, dodací list. Vytvoří se příjemka a skladní karta. Dále výdejka. Evidence a rozbor materiálových zásob. Evidence o materiálových zásobách se vede na prvotních dokladech. Pro každý druh materiálu podnik vystavuje skladní kartu. Spotřeba materiálu zásob představuje velké náklady a proto objem výkonů by měl růst rychleji než objem zásob. Průměrná roční zásoba se počítá jako chronologické průměr z jednotlivých stavů zásob v průběhu roku. Prostý aritmetický průměr průměrných zásob v jednotlivých měsících, který vypočteme jako průměr stavu k prvnímu a poslednímu dní měsíce. Čím je doba obratu kratší, tím se zásoby rychleji obracejí a potřebujeme jich méně. V zkrácení doby obratu vyjadřujeme. Ve dnech nebo v procentech.